Zdravím lidi, takže vítejte na mém kanálu, kde se nepřirozeně nasru nad něčím, nad čím by ostatní lidi jenom mávli rukou. Takže dneska bych s vámi rád probral nějaké totálně nekontroverzní téma. Piráctví. Víte, já bych rád uvedl, že jsem člověk, který si myslí, že autorský práva jsou velice důležitá věc a mělo by se tak nějak dbát na autorský práva. Nemám rád, když někdo krade někoho jiného obsah a zároveň nemám i rád, když někdo prostě používá hudbu ve svých videích, která není jejich a nemají povolení použít. Prostě si myslím, že autor by měl být odměněný za svoji práci, no a mnohdy tedy finančně odměněný. Ale kurva, nemůžu si nevšimnout výhod piráctví. A proberu to ve třech vlnách tak, jak u mě šly. Pirátění her, pirátění hudby a pirátění filmu a seriálu. Takže první věc, pirátění her. Když jsem byl malej parchant, tak jsem měl spoustu her pirátských. Pravda, měl jsem pár originálek, ale nebylo jich moc. Ale ve chvíli, kdy jsem začal kupovat časopis Level, tak jsem tak nějak přestal pirátit. Protože tam byly plný hry, no a ačkoliv to nebyly nejnovější hry, tak jsem stejně měl hry, které jsem aspoň mohl hrát, a potom jsem si akorát počkal na to, když byly ty hry, které jsem chtěl hrát levnější. No a potom jsem si koupil ty svoje oblíbené hry, které jsem hrával pirátský, i v krabicových verzích, abych podpořil vlastně autory a ukázal jsem, že chci za ty hry platit. No a potom s příchodem Steamu a Good Old Games, tak nějak přestala být výmluva za hry neplatit. Protože díky jim skvělým slevám, kdy člověk nemusí hru koupit hnedka, ale koupí ji prostě až bude zlevněná, tak člověk může hrát originální hry bez jakýhokoliv pirátění, stačí se chvilku počkat, až ta cena bude přijatelná. Navíc samozřejmě automatický updaty a ta věc je samozřejmě natolik pohodlná, že se prostě nechci srát s torrentama. No a to je jedna z těch hlavních věcí. Je prostě pohodlnější nepirátit, než pirátit. OK, pirátění hudby. Když jsem byl malej, tak jsem poslouchal většinou hudbu, kterou poslouchal můj táta. Což byl Daniel Landa, J.A.R. a Tři sestry a takovýhle styl hudby. No a můj táta kupoval originální CDčka, z kterých já jsem na počítači dělal MP3 a poslouchal jsem si je u sebe na počítači. Ale potom se tak nějak začal pirátit hudbu na internetu, protože to prostě bylo jednodušší. Ale zase z důvodu výčitek jsem nakoupil CDčka později. No a teďka existují služby jako Grooveshark, Spotify a MusicJet, na kterém jsem sám ještě před třema měsíci dělal vývojáře. No a tyhle ty služby vlastně nabízejí to, že člověk může poslouchat hudbu, která se mu líbí s reklamama anebo za nějaký mírný poplatek. Což zase, kdybych chtěl stahovat tu hudbu někde na torrentech a tak, to je moc pracný. Je prostě mnohem jednodušší pro mě tu hudbu streamovat legálně. Takže zase, vyhrává pohodlnost. No a teďka moje třetí fáze pirátství, pirátění filmu a seriálu. U této fáze pořád jsem. Protože kurva to vypadá, že ty filmový a seriálový studia se aktivně snažej zařídit, abych ty věci musel pirátit. Prostě v tuhletu chvíli, v téhle zemi, nemám jednoduchý způsob, jak se dostat ke svým oblíbeným filmům a seriálům v originále legálně. Já bych třeba strašně rád platil třeba 500 měsíčně za nějakou službu, kde se můžu koukat na své oblíbený americký a anglický seriály v originále. Ale ne, já nemůžu. Já zase musím jít na ty skurvený torrenty a stáhnout to tam, protože originální tvůrci mi neumožňujou, abych se koukl na jejich obsah. Takže místo toho, abych platil ty prachy těm tvůrcům, tak nějaký zmrdi na torrentových stránkách dostávají prachy z reklamy. Já nechci podporovat pirátství, ale já jsem línej člověk. Ale když je prostě pirátství jednodušší, tak to udělám tím jednodušším způsobem. Už třeba jenom u tohoto filmu. To DVDčko je v angličtině, takže v pohodě můžu se na to koukat v originále, jak bych chtěl. Ovšem problém je ten, že to vyžaduje to, abych to DVDčko strčil do počítače. Což je na mě moc náročná věc. Takže ačkoliv tohleto DVDčko mi leželo jakou dobu na stole, tak jsem si to stejně stáhl z torrentu, protože to je prostě jednodušší, než se proklikávat přes to jejich debilní menu. Kdyby mi umožnili, abych se mohl koukat na tenhle ten film na nějaký stream stránce, tak udělám to, protože je to prostě jednodušší. Člověk prostě mnohdy nechce pirátit. Platil by za ty věci, kdyby byly jenom trochu jednodušší. My prostě chceme jenom kliknout a koukat se. Jo, asi bych taky měl něco říct k těm stránkám, které nabízejí pirátský obsah. Víte, když třeba FBI shodila Mega Upload nebo ISO Hunt kvůli porušení autorských práv, tak já jsem nebyl nasranej. Protože vím, že ty věci, které tam lidi dělají, jsou prostě nelegální. Prostě je to tak, ačkoliv jsem ty stránky sám používal, tak vidím, že ty stránky by neměly existovat. Ale dokud tyhle ty stránky budou jednodušší na použití než legální formy, no tak lidi budou pirátit v té míře, v jaké pirátí v tuhle tu chvíli. Tohle video není o tom, jak já jsem úžasný, že kupuju originální věci. Tohle video je o tom vám ukázat, že člověk pirátí, dokud se neukáže snadnější legální způsob. To je vlastně to, co mnoho z nás chce dosáhnout.
Takže to je asi všechno, co jsem k tomuhle chtěl říct. Prosím, do komentářů mi hoďte vaše názory na tuhletu věc. Ty nejlepší, nejúžasnější, nejchytřejší budou na konci příštího videa. Jinak tě můžete sledovat na Facebooku, na Google Plus a ptát se mě na otázky na ask.fm/naprostejretard. Zároveň tady jsou moje ostatní videa, koukněte se na vědecký kladivo, zatím se mějte a čau.